nemají maskota, což nás samozřejmě těší. Ano, jedu trošku mimo franšízu, tak mu napsali 48 vlastně na nohu. Tak to bylo jasné. Teď trošku mě udělal tu čáru přes rozpočet s tím Vegas. Na druhou stranu je to, a i mu to sluší. Jako. Ahoj přátelé, zdravím vás ze Šumperka, kde je Absolutka Kolektor SRAS 2024. Sběratelé karet se nám setkali na jednom místě, povídáme si o kartách, povídáme si o sběratelství, o výměnách. A mám tady Břeťu, ahoj Břeťo. Ahoj. A ten si samozřejmě se mu bude teďka chviličku povídat, jak jste se asi všimli i o Devils, protože jsme oba dva fandové. Určitě se ho zeptám na svou standardní otázku. Sbíráš karty? Ano. Samozřejmě. Je to tak, přesně. Jaký karty sbíráš? Já teda konkrétně jedu trošku mimo franšízu, ale jedu Tomáše Hertla. A protože jsem k tomu měl vlastně vazby, nevím, jestli tě zajímá trošku jako ty vazby, jak jsem k tomu určitě pronikl, je to fajn. Jde o to, že vlastně jsem se rozhodoval, pro koho musím k tomu mít trošku nějakou jakoby citovou vazbu a nějakou srdeční záležitost. Bez toho to za mě asi až tolik nejde, okay, to sběratelství, nebo můj názor. A s tím, že tak jsem hledal, pátral, po kom bych vlastně šel, tak první mě samozřejmě napadli jako lidé jako Jack Hughes, právě Jesper Bratt, a Scott Stevens, Marty Brodor a podobně. Mm-hmm. Neříkám, že k tomu nebyla ta vazba, určitě jo, ale jako už, co si budem povídat, u těch starších kousků je to hodně už přebráno, jak kdyby, jo, tam už je hodně konkurence, u těch těžko mladších, se to schání, tak, přesně, a u těch mladších naopak zase tam je to o tom, že se do toho teď všichni pouští, protože prostě mladé hvězdy, všichni to chtějí, jo, a tak dál, ty ceny letí hrozně nahoru, tak já říkám, OK, tak to úplně není až taková úplně ta moje vize, ale tak jsem šel dál, a protože San Jose je vlastně můj druhý takový tým, kterému přeju jenom, není to úplně jako jak Jersey, tak vlastně Hertl si mě získal jako celkově, protože je Čech, protože hraju ještě amatérskou takovou manažerskou hru, vlastně Profi NHL se to jmenuje, a tam vlastně zrovna San Jose mám a Hertla jsem měl v týmu, okay, a navíc, když se mě narodil synek, tak mu napsali 48 vlastně na nohu. Tak to bylo jasné. Takže super, takže každý právě sběratel má nějaký začátek, tak nějak začínal samozřejmě. Je to trochu jinak, já jsem samozřejmě fandil Devils od začátku, takže já jsem správně začal sbírat prostě Devils od začátku, takže to je fajn. Ale ještě mi řekni, takže starší karty nebo novější karty, jedeš jakoby všechno? Všechno, u Hertla to má, všechno. U Hertla je to jasný, jo, to začínalo jasně v roce 2013, kdy byla jako rookie. Ano, a potom teda přesně vlastně jedu všechno, i když teď trošku mě udělá tu čáru přes rozpočet s tím Vegas. Na druhou jasně stranu, je to a mu to sluší, jako, když to řeknu tak. Barvy, takže to přesně, je to, je to v pohodě. Jo? Říkal jsem si, hele, jenom San Jose, naštval mě, ne, není to pravda. Já mu to přeju, bude tam mít větší šanci rozhodně na Stanley Cup, když už, a hlavně jako mu to fakt sedí ten dres. Jo? Já říkám, dobrý, ať se tam ukáže kluk a snad bude dobrý a kartičky pají hezky. Jako. Jasně, no. A jinak z kartiček teda mimo teda San Jose, teda San Jose ne, ale mimo Tomáše Hertla, sbíráš ještě něco jiného, jako nějaký side sbírky? Jo, jedině maskoty vlastně, prosím, protože jo, mu se líbí samozřejmě, že ty postavičky a tak dál, tak vlastně jemu jsem pozbíral nějaký MVPčka, vlastně jak oni dělají ty maskoty. Takže maskoty tak to dělá převážně MVP, jasně. Jo, takže to jsem mu v podstatě, pak tam byly ty ice rapy a takové, do toho jsem ještě úplně nešel, ale ty vlastně takové, ty, to je myslím 3 roky zpátky vlastně ty série, myslím 21-22, tak do těch jsem šel právě a ty mám pozbíraný, vlastně už mě chybí jenom pár těch sparklů, trošku lepších paralel. To jsou ty kulatý vlastně, jakoby ty pokémonovský. Tak, přesně. Jinak jenom takový malý fun fact, v nových MVP jsou samozřejmě maskot série, je tam 32 karet, ale je tam takový poznatek, že Montreal tam má 2 karty, protože New York Rangers nemají maskota, což nás samozřejmě těší. Ano, přesně. Zdravíme ďábla. Ale určitě je fajn, že prosinka samozřejmě taky trošku tu generaci budovat dál. Tak, přesně. No a jinak kupuješ si boxy nebo balíčky, nebo jak sbíráš karty? Vlastně, jo. Jak se dostáváš tím kartám? Určitě, já to jaksi tak v průběhu měním. Jo. Já vlastně jsem začínal, mě hrozně bavilo jako mě ten faktor náhody, že si prostě rozbalím ten box a opět se těším, co tam bude. Jo. A vlastně spíš jako hodnotově i, jako zajímavostí třeba, že vytáhnu něco, i co nezbírám samozřejmě, tak to mě nějakým způsobem se vlastně jakoby líbilo, bavilo. Akorát, že pak to leze hodně do peněz, co si budem. A hlavně ti zůstává doma hodně karet, který nechceš. Jo, a ne každý kupuje, jo, co si budem, ten český
není takový profláklý, jak v Americe, v Kanadě, kde to prostě se skupuje jako ve velkým. Tady prostě můžeš, máš třeba 95%, co ti nikdo nechce koupit, protože to nikdo nezbírá. Jo, to je trošku problém, ale jinak to, potom jsem šel přes nějaké i breaky, že jsem šel prostě třeba právě tam sám chozit, protože jsem viděl, že tam cíleně, je hertl, okay. Takže jsem šel cíleně a postupem času vlastně jsem spíš dospěl k tomu, že kupuju hotové věci. Jo, že už vidím někde vlastně na stránkách, dejme tomu, nebo ne, jako hodně facebookové skupiny jedou a nějaké i Aukro teda, ale musím říct, že nikdy mě Aukro nesklamalo. Ta kvalita je fakt obstojná, jakože bál jsem se toho, jo, že třeba tam bude vystavovat kdokoliv, je to dobrý. Jo, takže, a samozřejmě na Absolute Card Collector. Samozřejmě Absolute Card Collector, tam asi nejvíc jsem upřímně koupil. Protože na Absolute vlastně se dá, jak se dá kupovat, tak se dá prodávat, dá se i vyměňovat. Přesně tak, to je boží. Tak jo, předtím, já ti moc děkuju. Super, určitě, taky, jasně. A my se vás samozřejmě ze srazu ještě ozveme a uděláme rozhovor s dalšíma sběratelama. Mějte se.